Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Právě teď se díváte na video z modelu Sony Xperia Z5 Premium a je to video ve Full HD rozlišení, které natáčíme se 60 snímky za vteřinu. To znamená, že to video by mělo být skutečně krásně plynulé, velmi ostré. No a na tom 4K displeji modelu Sony Xperia Z5 Premium ty záběry vypadají hodně dobře, ale zároveň musím říct, že když jsem před chvíličkou natáčel video s modelem Sony Xperia Z5, tak jsem měl pocit, že na tom displeji to vypadá o něco lépe. Samozřejmě nemohu hodnotit jenom podle displeje toho telefonu. To hlavní posouzení kvality proběhne až poté, co to video skopírují do počítače, ale špatné to určitě nebude, to rozhodně ne. Na druhou stranu, to, že to nebude špatné, to rozhodně nestačí. Bavíme se o jednom z nejdražších telefonů v současnosti, takže tam to nemůže být pouze velmi dobré, ale potřebujeme, aby ta kvalita byla skutečně excelentní. Také proto nejenom, že to video přidám na YouTube, ale přidávám také odkaz na stažení toho původního souboru, protože právě z něj tu kvalitu videa posoudíte nejlépe. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a zase někdy příště na viděnou.